The bridge expands between the two extremes. Reality begins to flicker. Zdraví vás Diesel a já vás vítám u dalšího dílu z hry War Thunder. Dneska v tomto videu si budeme lítat za amíky, zlítáme si trošku z letadílky, ať máme nějakou taky nějakou změnu, protože furt jsem zatím hrál tanky. Je docela potřeba jaký občas změnit nic jiného. Najednou upozorňuji, že tohle co nahrávám jako díl předešlý, kdy jsem hrál tanky, vůbec mi nedařilo, prakticky tam hrám 5 minut od sebe. Uvidíme, co to bude. Jak se nám bude dařit, takže na téhle mapě, no tak to je dobrá mapa, to se dá dobře hrát ještě. Tak uvidíme, jak nám to půjde. Na začátku bych si vzal letadílko, počkej, airfield. Tady tohle stan. Jo a ty budou trejskový. A Grunt. Tak jo, no dlouho jsem nelítal, grafika je úplně stejná, zase musím lítat, že máme nějakých 230 fps, což je docela luxusní si myslím. A tak to je dobrý, to se nějak povede, akorát to mám nahoře nějakou nádržku. Tak 230 fps, to je dobrý, dlouho jsem nelítal, takže bude pěkná prdel s tím. A uvidíme, na koho narazíme dneska, nevím, co by tady mohlo být, už tady máme Dodo. Fčko jsou Amici, Kčko Japončíci. No, ty další na to Bfko tam, to vypadá 20 další Japončík. Že by se pustil za Japončíkem tam pomoct, jsou sice 4 km, ale to Dodo tam bombarda, ale tam po 40 je Amík. Tak to vypadá dobře, asi se pustíme na to. A do prdele, Bluefighter, tak to bude, tohle bude bolestivě s ním bojovat, Bluefighter je. Však to znáte všichni, jak, co umí Bluefighter, to je prostě magořina. To je taková velká lítající pevnost. Šílená. Ale je důležité se věnovat jiným letadlům, třeba ta TP40 naštěstí to točí. Ale kam, jakým směrem, nevím, mám už 300 metrů před sebou, takže je to Kitty Hawk, takže to myslím, že to letadlo mám, myslím, že ve své výzbroji teďka, už má kritik. Já jsem tak dlouho nelítal, že se nemůžu trefit, víte o tom, a ještě když jste den předtím tady chlastali a slavili jste, tak těžký, ty seš tu hejvle, to nevezmeš. Přesně tak, to už nemohu vybrat, to už bylo jasný. Tak dále, ježiš, tady se to nějak nahromadilo, ty vole, čum to na to, Tak, BFko, tady pana Bombardier, tuším je dobře. Enemy base se mi zesrát, enemy has gunner unconscious, nice one, takže už tady nemůžeš na mě nic dělat, ale záleží, jestli máš i zadní bombary, já se teďka nepamatuji, jestli oni mají zadní svňáky. Tak, pojď. Půjdem blíž, na těch tak 400 metrů, myslím, že jako optima na to. No, tak nepůjdeme nikam, tak jdeme na Dodo. Takový snadný cíl, jednoduchý, pomalej, jo, je to většinou je pomalej, takže to je dobrý, teďka on se táčí ke mně, takže to musíme využít správně, a nic jsme mu neudělali. Ty parchante, ty jdeš k zemi, vole, ti říkám, ty půjdeš do kovového šrotu a nebe, nebo jak se jmenuje. Jo, výborný engine hajzlu, druhý engine hajzlu, a já musím přenabíjet, critical speed, hezká otočka, teď už budu pronásovat, nebudu. Nebudu, pozor, budu mít assist, to už je jasné. O, 3, 2, critical hit, wow, jako vážně, a jdem. Cipni! Jo, Arcade Destroy, nice one. Fighter Rescue, ok, super, tak tady se mi dá říct než v tancích teda, to je pravda. Možná všichni noobové hrajou tanky, Tak, co tady, tady se už nic neví, co by nám mohlo tak překážet v cestě. A to FVčko, tam je to B25 Hurricane, tam jsem naletěl. Nevím, ale tady tohle se vítej mohl jsem dát, nebo jaký těžký, jestli ne. E2čko, to je jako hodně manévr, Buffalo, jo, to je praškovací letadlo, to je hrozně manévratelné, ale ono vydrží prostě, no, takže to se dá, to se lehce rozpadne prostě, no. Tak. Jo, tak dobrý, už je po něm, teďka zhoří, ano. Minor Strike 3x, tak, jdeme tady sem ještě na to P40. To mám taky už vybavit, tušimli, dobře. Každopádně dali jsme 3 sestřely a ještě se mi nic nestalo, což je takový zajímavé, a hlavně, že věře prohrál a my se podíváte vlevo dolů, tak je to špatný.
25, to je nic moc není, no tak necháme tak pomalu, pomalu stoupám, ještě si zvýšíme trošičku, zvýšíme si rychlost, toho, jak jsem to boostoval, brát jsem mu to, vyboostoval jsem ho, tak si to možná nějak to, ale jako ta P40 je nějaká dobrá, poslouchy. No a nic tady v okolí, máme, jak je to těžký. Ale, co pak nám chlapče vymýšlíš? Tak teď se vyboostoval, bych pojel zaraz s ním dolů, protože on dělá na letiště, čem to na to. Tam něco tam jde hledat, co pak tam hledáš? To bylo jako zbytečný manévr, tady tohle. Když je potom hurikénovi. No, vypadá to tak, že jde po něm, tyjo, čím to, to když na přistání. Tak já musím počkat, až budu prostě hold blíž, jinak to nejde, jo. Já musím fakt blíž, protože ještě ty naše, aby se vzal našem, protože nějak mám oči šejdrem trošičku. Tak, dobrý, teď. To musím otočit. Tak. Kde je ten parchant? Říkají, že to naboural ten vocas. No to je vocas. Jo, oni dali celou dobu. Ty vocasníku, ty jdeš dolů. Jo, jak jsme nějak to letadlo nějaký líný v těch zatáčkách, kde zatáčím. Dobrý, engine hajzlu. Asisták. Tak, ty vok, to bylo dobré, chlapče. Nice one, tak. Tak, letiště jsme vyčistili od zločinců. Tak, teďka se přesuneme dál dopředu a už půjdeme na counter. No, když už jsme možná později na counter, už asi jsme možná prohráli. Ale jenom možná, co je na tom pravdy, to už nevíme. Tak, počkej, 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 počkej. Mně se furt, že tak se třepe ten obraz těch tlakových vln z těch granátů, nebo jak se to jmenuje, to nejsou granáty, no to jsou bomby, ty střelivo, prostě to vybuchne po čase časovačky, nebo jak se jmenuje, já nevím. Tak, co tam ten? Tady ta F6 FK. Já mám, myslím, že málo nabito, takže já budu muset v průběhu leteckého souboje asi přinabět. A nebo Terror of the Sky, OK. Wow. Balancer prostě jsi výborný. Tak to si teďka přečte, co to je, protože já si to už nepamatuju. A koukám, že jsme hráli 7 minut pomalu. Asi se ale určitě rozloučíme, to vám garantuju. Jsme druzí, no, respektive já jsem druhý. A máme tady teda, že Balancer. Je jasný, to znamená, že já jsem zničil letadla o rank vyšší než já mám. Dobrý, takže jsem byl nejlepší střelec, protože jsem, tak bych měl asi ze střední nejvíce. No. Jděte se, tady chybělo. Tady normálně chybělo, co je toto? Jo, asist, aha. Tady chybělo tak málo a mohl jsem to mít. Jejda. No nic, tak já se s váma loučím, doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se u dalšího War Thunderu. Zatím čus bus.